Nájemné v Česku ve druhém čtvrtletí vzrostlo mezičtvrtletně zhruba o 3,5% na průměrných 305 korun za metr čtvereční. Vyplývá to z dat Rent Indexu společnosti Deloitte. Nejvíc podle nich zdražilo v Hradci Králové. A vývoj cen nájmu teď probereme s Janem Štěpánkem, regionálním ředitelem Century 21. Vítejte ve vysílání. Dobrý den. Tak trošku jsme to naznačili, nicméně, když to shrnete v rámci Česka, kde jsou ty nájmy v tuto chvíli nejlevnější a kde naopak nejdražší? Obecně jsou nejdražší nájmy ve městech, kde je dobrá zaměstnanost a kde tím pádem mají lidé zájem žít a zároveň tam je menší nabídka toho nájemního bydlení. Naopak tam, kde té práce není zas tolik, tak tam tento nájemný je spíš nižší. Cena nájemního bydlení v Česku roste už delší dobu. Co výši nájmu ovlivňuje? Co tlačí tu cenu nahoru? Jaké jsou ty hlavní faktory? Jak už jsem to říkal před chvilkou, ty hlavní faktory jsou právě ta zaměstnanost. Pokud se lidem dobře daří a chtějí žít v tom městě, kde mají, řekněme, jistotu, že dostanou dobré zaměstnání nebo práci, tak automaticky to vede k tomu, že se v tom daném městě ty nájmy zvyšují. Asi tak. A o jaké konkrétní pronájmy je v tuto chvíli největší zájem? Řekl bych, že to je dlouhodobě dost podobný. Největší zájem je o menší byty, to znamená dvoupokojové byty, a pak vlastně jako zase na druhou stranu třeba větší byty, čtyřpokojové, o které mají zájem rodiny, tak vzhledem k tomu, že jich je výrazně menší množství na trhu, vlastně těch nabídek pro nájmu čtyřpokojových bytů, tak zase ty ceny jsou taky poměrně velké právě v důsledku toho, že jich je méně. Rodinné domy jsou o ně zájmy speciálně v okolo větších měst, jako je právě Praha a krajská města, Brno, Ostrava. A zase to souvisí vlastně s tou dostupností práce. Když se podíváme na ten vývoj, mluvíme o tom, že cena nájemního bydlení v Česku roste delší dobu, tak když to porovnáte s těmi předchozími lety, jak se to vyvíjelo? No, velký skok způsobil COVID, protože tam byl ten vývoj takový, bych řekl, stabilně růstový. No a když vypukla v roce 2020 pandemie covidu, tak speciálně v Praze, která byla dost specifická tím, že v centru se hodně bytů pronajímalo na Airbnb a najednou vlastně nebylo to množství turistů, kteří by využívali právě to Airbnb, tak se ten trh zaplavil velkým množstvím bytů, které byly právě určený na dlouhodobý pronájem, takže tím, že ta nabídka najednou byla obrovská a zároveň ta poptávka nebyla zas tak velká, tak tam se ceny nájmu snížily v některých případech o třetinu, 40%. A pak postupem času se to zase začalo vracet do normálu. Dneska bych řekl, že je ta situace zase jako v podobné situaci, jako to bylo právě před covidem. To znamená neustálý mírný růst cen nájmu. Řekl bych, že to vlastně v tuhle chvíli to ani nekopíruje inflaci, ale vlastně neustále to roste. Jak odhadujete další vývoj, minimálně třeba do konce roku, popřípadě v tom roce další, a jakým způsobem do toho třeba promluví samozřejmě v září studenti, kteří nastupují na velké školy, na vysoké školy, a samozřejmě si ty pronájmy hledají také? Ano, studenti, to je taková typická sezónní záležitost. Právě v září, říjnu ten zájem o byty, hlavně v těch velkých městech, studentských městech, tak roste, takže tam se spíš jako ty takzvané sklady vyprazňují, to znamená, cokoliv se dostane na trh, jakýkoliv pronájem, tak je rychleji pryč, možná i za o něco lepší cenu. A další vývoj, pokud nenastane nějaká nenadálá událost, jako byl právě třeba ten COVID,
tak očekávám, že ty nájmy budou furt tak standardně postupně růst, protože se za prvý v Česku dobře daří, máme dobrou ekonomiku, takovýto období roku 22 a 23, kdy v realitách nebylo úplně nejlíp, tak to už máme za sebou. I byty, i celkově nemovitosti se daleko lépe prodávají než před těma dvouma rokama a to souvisí s nájmem, tam očekávám, že ten vývoj bude mírně růstový. Ještě mě zajímá jeden faktor. Česká národní banka snižuje úrokové sazby, tak je možné, že když se budeme bavit o té delší budoucnosti, že zkrátka bude zájem o pronájmy menší, protože lidé třeba spíše dosáhnou na vlastní bydlení? To si úplně nemyslím, protože ta setrvačnost v realitách není zas tak velká, nebo ona naopak, pardon, setrvačnost je poměrně velká, takže ty výkyvy se tam dějou minimálně v řádech měsíců a že by to bylo nějak významně znát, to si nemyslím, jo, v nějakých intervalech týdnů nebo malých měsíců. Říká Jan Štěpánek, regionální ředitel Century 21, díky moc za váš komentář, hezký den. Rádo se stalo. Naschledanou.